Vítejte v Sobešicích, severozápadně od města Brna, uprostřed lesů, luk a strání. Připravil jsem pro vás do prodeje stavební pozemek o celkové výměře 546 metrů čtverečních k výstavbě rodinného domu se dvěmi bytovými jednotkami. Orientace čelní strany fasády je západním směrem. Orientace zahrady na východ, to znamená, že vám na zahradu celý den bude svítit slunce. Zahradu můžete užívat jako okrasnou, anebo jako užitkovou. Záleží čistě jenom na vás. Zaujala vás tato nemovitost? Zavolejte mi. Jsem makléř ze štatlu a plním vaše realitu.